Ty cukl, vole, a už dá. No, má centrifuga, vole. No, quiere picar. Ty pičo. Není ti špatně? A ne? Trošku. Ne? Máš ho mínu, vole. Lukáši, ve výše moc nebrzíte. Co to je, vole, aspoň za půl stál, vole. Král. Piče, to by mě bylo zlé, vole, to bych toho myslím blul, vole. Když jsem byl takhle. Cože? Co říkal, že to? Ty pičo, teď to si dobře, vole.